Krmení a stravování koček je jedna z mnoha základních potřeb koček, bez kterých by se naše kočky špatně vyvíjely, proto je důležité dbát na jejich správné stravování. U koček jsou základní dva pilíře stravování, které by se měly dodržovat, můžeme je rozdělit na počet krmných dávek a taky čím kočičku krmíme. Jako první se podíváme, čím krmit kočku. Kočka je už od přírody lovec, takže masožravec, a proto by jejich hlavní složkou jídla mělo být maso. Ale nejčastěji se krmí kočičími granulemi, které by měly obsahovat vysoké procento masa a taky základní živiny pro správný vývoj kočky. Ale taky bychom neměli zapomínat kočičce tuto stravu ozvláštňovat, jako například různými kapsičkama, anebo masem. Měli bychom taky střídat mokrou a suchou stravu, ale zase je důležité kočičce tuto stravu zásadně nezměnit, protože kočky mají citlivé zažívání. A druhý pilíř krmení je jejich načasování a počet denních dávek krmiva, protože kočky jí postupně a většinou nesní celé jídlo najednou. Tak je dobré kočkám dávat jídlo v několika denních dávkách, například u koťat a starších koček to může být něco mezi 8 až 10 porcemi na den, a kočky v dospělosti by měly mít 2 až 4 porce na den. Ale taky bychom neměli zapomenout na nějakou malou pestrost v jídle, to můžeme kočičce zpestřit třeba masem nebo kapsičkou. Tato jídlo je nejlépe dávat na noc, protože kočka je hlavně noční tvor. A poslední a taky třetí pilíř stravování koček je jejich dávka jídla, a taky bychom měli, jaké potraviny jsou pro kočku užitečné a naopak nebezpečné. Toto a mnohem více najdete na webu, který je v popisku videa.